Uh, jaký konkrétně používám doplňky uh, na spání, Co se týče doplňků, tak já toho používám vlastně čím dál méně. Uh, co se týče před spaním, tak dávám z jinak horší chlátový podobě z B6 a teď nějak věc má. Většinou je tam třeba možná ještě trypto tryptofan, většinou jsou to nějaký zmáčka, Ziemcore, Zinmetrixy, prostě různé tyhle názvy. Většinou používám ZmCore nejsem na ten produkt nějak fixovaný, pro mě nesponzoruje, sponzoruje mě activfite.ca, což je e-shop z produkty různých značek, kdy já si vybírám to nejlepší od každé značky a upřímně si prostě vybírám nejčastěji ten ZM Core, který nevždy je skladem, občas to nahradím třeba něčím od Reflexu, ale vždy by to mělo být v chlátový podobě a vždy bych tam měl mít ten dozing, který já potřebuju. Takže to je za mě jako basic před spaním, který si rozhodně budu brát i do Tajska a do Tajska rozhodně povezu co nejméně věcí. Povezu 100% elektrolyty, to je klíčová věc celkově, hlavně v tom klimáky tam bude, klíčová naprosto věc. A povezu právě i, i horčík, takhle nějakou takovou směs před spaním. To budou pro mě klíčové asi produkty, ještě to promyslím, ale tohle budou rozhodně moje dva nejklíčovější produkty, který musí mít sebou rozhodně na doplnění tady těch minerálů. Ten obrat tekutiny je prostě velký, ty nároky jsou velký. Takže to, jsou, to rozhodně je klíčový. Samozřejmě tady můžeme vyjmenovat spoustu produktů, spoustu adaptogenů, který by měli mít pozitivní dopad na spánek, na sklidnění. Můžeme se tady bavit o gabě, o ashwagandě, o kozlíku lékařském a nevím čím vším. Dokonce používám nějaký čaje právě z tady těch bylinek, kdy hraje prim třeba hermánek a tyhle, tyhle, tyhle bylinky. Bylo by to asi na díl, jo? ale cítí suplementace, tak, tak za mě Uh, z jinak horších filetový podobě před spánkem uh, je s tím, že to bicyklinát a glicin jako takový taky má pozitivní jakoby dopad uh, na usínání, na sklidění organismu, takže, takže horčík bicyklinát. Samozřejmě je toho spousta. Kdo má problém se spánkem, je to problém spíš